Odbyla 17. hodina, chráň každý duch Hospodina, ochraňuj nás ve dne v noci, od válek a od nemoci. A ty svatý Floriáne, našeho města patrone, ochraňuj nás od ohně. Dámy a pánové, já vás trošinku netradičně, ale naposledy v tomto roce, vítám tady v malém sále divadla Josefa Kajetána Tyla v Červeném Kostelci. Je vidět, že zima zřejmě zapříčinila vážný úbytek posluchačstva, leč nebojte, představení se rušit nebude. No a poslední povídání v rámci tady našich vlastivědných povídání, besed, tak to jsem si pro vás připravil na téma ponocní a pověžní, nejenom teda tady u nás, řekněme v našem regionu, ale vůbec o povolání, které bylo nesmírně důležité v každé obci a povolání, které se dneska stává spíše turistickou atrakcí, avšak přesto ještě v Evropě byste některé profesionální ponocné našli a tu vykonávajte ty funkce už po několik staletí. Takže já se vám dneska pokusím přiblížit, o co v té funkci šlo a co vlastně ponocní byli kdysi zač. Tak, abychom se vrátili úplně do nějakého prvopočátku. Já myslím, že když se podíváte na obrázky Josefa Lady, tak určitě si vybavíte Hrusice s tím krásným kostelem, popřípadě s tou zříceninou hradu. Představíte si ty jednotlivé domečky, které tam stojí na té návsi. A v případě Vánoc, ale řekněme i na některých obrázcích z léta, pak můžete nalézt právě na těch ledových motivech tu postavu ponocného. No, kdo to ovšem byl ponocný a pověžný? Když byste si vzali význam toho slova ponocný, tak dneska je to spíš takové té konotaci, že někdo prostě nespí v noci a prostě nějakým způsobem chodí po venku, podobně, jo, a prostě nemůže spát. Jenomže význam toho ponocného byl v něčem trošku jiném. Když byste si to vzali ve významu německého slovíčka, které zní Wachtnachten, to znamená strážce noci nebo nočního klidu, tak to přesně vystihuje podstatu kdysi ponocných a právě těch pověžních. Protože tato funkce v sobě snoubila nejenom ochranu klidu během toho těch nočních hodin, ale ponocný měl za úkol mnoho dalších funkcí, o kterých si za chvilinku právě řekneme. No a kdo se vlastně mohl stát tím ponocným, který vykonával tuhletu důležitou funkci? Každá obec a její představitelé vždycky potřebovali vybrat ze svého středu člověka, který měl tuhletu pozici vykonávat. A ten člověk musel být samozřejmě čestný, musel být bezúhonný a popravdě musel mít i nějaké znalosti, protože vykonávat tuhletu funkci nebylo jenom tak. První věcí bylo, že jste chodili po noci. To znamenalo, že když jste po té noci chodili, tak jste si na to museli vyčlenit právě ten čas v noci. A v noci samozřejmě běžní lidé spali. Takže ponocný měl tu nezáviděníhodnou funkci, že během celé noci potkával maximálně potulné psy, kočky, to znamená veškerou tuhletu zvěřenu. Jo? Zároveň nepotkával skoro žádné lidi a když už některé potkával, tak bohužel byli to lidé, kteří se třeba vraceli z hospody. Takže když ten ponocný někdy třeba vytruboval, jo, chraň každý duch Hospodina, tak všude tam, kde byla nějaká pivnice, tak se třeba od těch štangastů, kteří se vraceli domů, zaznělo právě na tuhle tu sloku, chraň každý duch Hospodina, mu někdo odpovídal, pane Bože, to je zima. Jo? Takže každý mu to takhle vracel, no a tyhle ty šprýmaře musel ten ponocný trošinku pacifikovat, aby mu v tom rajonu nedělali zle. No a co k tomu potřeboval? Ten ponocný byl člověkem, kterého dosazovala obec a platila mu za to. Neplatila sice moc, ale měla to být uznávaná autorita a prodloužená ruka právě správy té obce. To znamená, aby si tu autoritu nějakým způsobem mohl vykonat, právě třeba na těch štamgastech, kteří se vraceli domů, tak k tomu měl tu svoji lucerničku. To byla první věc, kterou si svítil na cestu, ale zároveň oznamoval i to, že se pohybuje po té vsi. Potom mýval nějakou píšťalku nebo lesní roh, na kterou měl vytrubovat každou tu hodinu na konkrétním místě, která byla stanovená, ale především měl v ruce buď nějakou sukovici, a nebo halapartnu, a to byl ten pravý odznak jeho moci, protože tuhle halapartnu měl použít i v případě vlastní sebeobrany, popřípadě s ním měl pacifikovat právě tyhle ty, řekněme, obyvatele
té obce nebo městečka, kteří tam zrovna dělali neplechu. A v pozdějším období, a to je vidět třeba právě na těch ledových motivech, tak ti ponocní byli vybaveni třeba i střelnou zbraní a ještě k ruce mívali psa. No a tihleti polorytíři, kteří chodili právě po těch vsích, tak toho psa měli také kvůli jedné důležité věci. Ponocní se totiž stávali také, řekněme, objektem některé jako záště mezi lidmi, zároveň i té agrese, ale protože ponocný chodil většinou třeba od té 10. hodiny večerní až do 3. hodiny ranní a někdy často navštěvoval i hospodu, aby se trošinku posilnil, tak ten pes, který s ním chodil, měl hlídat svého pána v okamžiku, kdy si ponocný potřeboval mezi vytrubováním také odpočinout. Takže pes měl být jeho vlastně andělem strážným právě tady na těle těch obchůzkách. No, a teďka, když se dostávám k tomu ponocnému, tak ponocným se většinou stával člověk, který vykonával nebo už měl vykonanou nějakou vojenskou službu. To znamená, když se podíváte na mě, tak já jsem bohužel vojenskou službou neprošel, takže bych být ponocným moc být nemohl, i když na druhou stranu. Jo, měl bych být fyzicky zdatný, abych tu obchůzku byl schopen zvládnout, věk bych na to jakž takž měl. No, pak tam byla ještě jedna podmínka, abych uměl zpívat, to jak jste slyšeli od začátku, tak to nestálo za nic, jo, ale možná bych to časem vylepšil. No, ale každopádně měl bych umět právě zacházet s touhletou halapartnou, tak abych vlastně byl schopen ochránit jednak sebe a jednak teda i to okolí, kvůli čemuž jsem byl do té funkce právě delegován. No a takhle vlastně měli vypadat ponocní, kteří chodili v našich obcích, městečkách a vsích, od řekněme raného středověku až do období, dá se říci, první republiky. Protože ponocný měl ale řadu funkcí, tak potom ty funkce už začaly zastávat, řekněme, jiné subjekty a tou hlavní funkcí pro toho ponocného bylo hlavně hlídat tu obec, aby v ní nevypukl požár. Jenomže se zakládáním hasičských sborů pak tahle ta funkce ponocného začala upadat, až upadla zcela. Tak. A teďka, abychom si teda rozebrali ještě ty jednotlivé funkce, co ten ponocný měl v dané lokalitě plnit. Takže já už jsem zmínil jednu věc. Pokud to byl pověžní, to znamená člověk, který byl na věži, tak z té věže byl dostatečně vysoko na to, aby mohl hlídat, jestli se k tomu městu, obci, vsi neblíží nepřátelské vojsko. To bylo hlavně v období středověku a novověku. Pokud by takováhle situace nastala, on na ten svůj roh měl zatroubit okamžitě signál, že je to městečko v nebezpečí. Tady je taková zajímavá příhoda, například v Třebíči ponocný roku 1866 skutečně troubil, ale vytruboval své hodiny. Ale jestli si vzpomenete, který rok to je, tak v tom daném roce probíhala prusko-rakouská válka. No a když Prusové právě přišli do tohoto města a ponocný začal vytrubovat už 10. hodinu, tak se Prusové natolik klekli, že je to polnice, která má velet Rakušanům, aby zautočili na město, že tohohle chudáka ponocného, respektive pověžního, chytli, zmlátili ho a od té doby si tam už nesměl nikdy zatroubit. Aspoň ne po dobu, co tam ty Prusové byli. Takže i takovéhle situace se stávaly. No, co se týkalo toho ohně, tak tam to bylo dáno tím, že pověžný, jak opravdu viděl po celém tom městečku nebo obci, tak měl mít dokonalý přehled o tom, kde ten požár vypukne. Jeho úlohou nebylo hasit. Jeho úlohou bylo na ten požár upozornit. A dělal to dvěma způsoby. První, pokud to bylo ve dne, tak měl troubit právě na ten lesní roh nebo trubku a zároveň mýval někdy červený praporek, který měl zvednout na té věži a tím alarmovat obyvatele dole, že skutečně k tomu požáru došlo. A pokud to bylo v noci, tak zase měl zatroubit, ale zároveň měl sebou i tu lucernu, kterou měl právě na té věži máchat tak, aby sousedy zalarmoval, že právě ten požár ve městě nebo v té obci vypukl. Jenomže byly tady další funkce, které právě ten ponocný a pověžní měli plnit. Takže když se podíváte tam nahoru do pravého rohu, já jsem tam dal měsíc a k tomu tu kometu. Takže povinností těch pověžních a ponocných bylo, že měli hlásit jakýkoliv neobvyklý nebeský jev, který se na té obloze objevil. To znamená třeba ty rudé úplňky, když se vyskytla kometa, když spadl nějaký asteroid, meteorit, to všechno ten ponocný musel tenkrát zachytit. Další věc, když se blížila bouřková mračna, tak právě tenhle ten pověžní, nebo ponocný, ale hlavně ten pověžní, který bydlel blízko té zvonice, tak v okamžiku, když viděl opravdu těžká mračna, která se blíží k té obci, měl běžet do té zvonice a zvonit na zvon v domnění, a věřili tomu lidé, že hlas toho zvonu rozežene ta mračna, i obestoupí právě tu obec, no a vyhnou se jí. Takže i tohle to byla funkce pověžného.
No ale především a ta nejdůležitější, která platí do dneška, že právě ponocní, stejně jako pověžní, měli v každou danou určitou hodinu vytrubovat právě ten správný čas. A tedy měl oznamovat jednak teda kostelní zvon, po případě hodiny, ale hlavně to měl oznamovat on, buď na píšťalku, anebo právě na ten lesní roh. Takhle, neexistovalo nikdy přesně dáno a nebylo to dáno, řekněme celostátně, kdy tihleti vykonavatelé nočního klidu měli vytrubovat. Každá obec si to určovala trošinku jinak, takže existovala třeba větší obec, kde se muselo vytrubovat každou čtvrt hodinu. Naopak v těch menších stačilo, když ten ponocný chodil právě po té vsi a vytruboval každou hodinu, a to od té desáté až do třetí hodiny. Dá se ale říci, že někteří právě ty ponocní bohužel byli taková cháska, že někdy jim bylo celkem jedno, kdy vytrubují, takže jak jsem vám už říkal, někteří ponocní, když konali svoji obchůzku a takhle třeba v zimě, tak častokrát vzali za vděk, že mohli zajít do nějakého hostince, protože to byla osoba celkem vážená a nebrala příliš velkého platu, tak někteří obyvatelé jí zvali na to pivo, na ten trůnik. No a když dotyčný holt se trošku opil, dostal tu špičku a pak si šel lehnout, tak pak už bylo celkem jedno, jestli byla třetí hodina. On se prostě třeba probral, odtroubil si, co odtroubit měl, a odcházel domů. Jo, takže i taková situace panovala. No a protože ponocní opravdu dostávali toho platu minimálně, tak většinou si potřebovali ke své práci sehnat ještě nějaké další zaměstnání. Takže někteří fungovali jako pomocníci varhaníka, jiní byli třeba řemeslníky, takže přes den, pokud nespali, tak dělali nějaké další věci a potom nastupovali právě tuhle tu svoji službu. No a když jsem sem přišel, tak víte, že já jsem velebil svatého Floriána, ochránce tohoto města, patrona, aby nás uchránil od ohně. A v každé té, řekněme, písni v tom nápěvu, kteří ti ponocní a pověžní dělali, tak vždycky byste tam zaslechli opravdu žádost o pomoc z hůry, pro případ, že by se mělo něco stát. Takže já jsem vám zmiňoval Floriána, ochránce proti ohni, ten se právě v těch nápěvech těch ponocných pověžních objevuje asi nejčastěji. Potom ovšem také ještě ty ponocní vzývávali Hospodina, Otce, Syna i Ducha Svatého, to znamená Svatou Trojici. No a za přímluvu se často ještě považovala přímluva k Panence Marii, Bohorodičce, která měla to dané město nebo tu danou obec také ochránit. Vám to dneska může připadat, že je to takový spíš folklor, ale tenkrát se skutečně věřilo, že ta přímluva bude důležitá právě proto, aby se té obci a té dané vesnici také nic nestalo. No, a když už jsem to zmínil, tak jsem říkal, že prostě co ponocný, tak to muzikant. Pravdou je, že kdysi ti ponocní skutečně měli vykonávat hlavně tu strážní funkci. Jenomže, když bylo potřeba, museli být na té věži, popřípadě chodit přes ty domy v těch ulicích, no a museli nějakým způsobem opravdu odpískat nebo odtroubit tu danou hodinu. Nejlépe se to dělalo formou právě toho nápěvu, takže já, když jsem přišel, tak jsem vám ohlásil, že odbyla 17. hodina, chval každý duch Hospodina. Takže tenkrát ti ponocní skutečně museli nějakým způsobem trošku zveršovat tenhle způsob toho vytrubování. No a z toho se zrodilo, že skutečně pokud někdo chtěl být ponocným nebo pověžním, tak musel umět alespoň ovládat ten lesní roh, tento primitivní hudební nástroj, no ale musel to umět také zaspívat. Takže skutečně potom ta složka strážní volně přecházela do té složky právě té hudební. No a samozřejmě, že vždycky šlo o to, že v každou roční dobu se trošinku ty nápěvy měnily. To znamená, že ponocný, když chodil na Vánoce, tak častokrát v těch nápěvech zmínil nějaké mešní, popřípadě adventní koledy nebo písně. Protože chodil i na svatého Štěpána, aby si přivydělal, tak častokrát potom zpíval už jenom koledy, nepoužíval žádné tyhle ty ohlašování těch časů. A častokrát se stávalo, že ponocní v našem kraji chodívali i na 1. ledna, to znamená na Nový rok, a opět byla taková dobrá doba, nebo byl takový trend, že pokud vám ponocný přišel právě zaspívat nějakou koledu a povinčovat vám všechno nejlepší do nového roku, tak bylo tradicí toho dotyčného ponocného taky nějakým způsobem obdarovat. Takže to tenkrát ty lidé dělali a bylo to celkem běžné. No a abych vám ukázal nějaký druh, řekněme, těch nápěvů, které se používaly v době třeba léta, tak samozřejmě, co kraj, to jiný mrav. Co jiná hodina,
to zase jiná píseň. Tak tady jsem vám dal takové některé sebrané právě z regionů, o kterých se bavíme. Takže třeba tady první. Jo, u večer, když na pokoji se zvoní. Lidé milí, již nedlete, na odpočinoutí jděte, Bohu se pomodlete. Nechte práci, nechte kvasu, ve všem sluší šetřit času. Ovšem bázni boží. Opatř oheň a zhas světlo, aby neštěstí nevzešlo, čehož Bůh zachovej. Takže tady zase ochrana právě proti tomu ohni. Po hodinách, potom v noci před vytrubováním, to už jsem vám teď za začátku ukazoval, se zpívávalo. Chvalte všichni hospodina, odbyla první hodina, Boha v nebi chvála. K ránu potom, protože jak jsem vám říkal, ponocný končil svou službu většinou na tom rozbřesku mezi tou třetí a čtvrtou hodinou, tak když se muselo vstávat, protože tenkrát všichni museli jít třeba do chlíva, jít podojit kravku, kozu, obstarat slepice, což bylo hnedka nad ránem, tak se zpívalo. Časný den již blíží se k nám, kdo práci má, jde cestu kam, vstaň a Boha pochval. Když bylo léto, protože bývávalo poměrně brzo vidět, tak v létě nechť se zpívá. A pros, ať světle dá chodit, duchem tě svým ráčí vodit po cestách spasení. By což v práci začneš koli, Bohu tvému bylo kvůli a bližšímu vzdělání. V Berouně, potom se to ještě zpívalo, chvál každý duch Otce, Syna, Ducha, Boha, Hospodina, již byla a potom se pokračovalo dál. A ke každé hodině například se přidávalo chval, třeba 17. hodina, opatruj světlo oheň, ať není žádnému škoden, odpočiňte s Pánem Bohem. A po každé čtvrt hodině, protože jsem vám taky říkal, že se pískávalo nebo vytrubovalo po čtvrt hodinkách, tak 10. hodina první čtvrť, mnohým lidem život a smrt, ta přijde nenadále, sebere žebráka i krále. Takže vždycky se v tom zohledňovalo právě nějaké to lidské dějství v daném ročním období a ti ponocní měli být právě těmi lidmi, kteří tohleto budou zjevovat těm lidem, kteří se nacházeli v těch ulicích, ale především, protože většinou to bylo k večeru, tak ti lidé poslouchali ten zpěv ponocného především ze svých příbytků. No, jenomže ponocný to neměl být jenom zpěvák a neměl to být jenom voják a ochránce toho nočního klidu. Ponocný to měl být také vypravěč a měl být také písmákem. Nečekalo se ovšem, že by to měl sepisovat jako nějaké paměti, ale častokrát se stávalo, že právě ten ponocný, když někde šel, tak třeba těm lidem, kteří ho doprovázeli, častokrát vypravoval různé příběhy. Nemusíte se bát, taky mám pro vás některé připravené. No, co se týkalo právě těch vypravěčských schopností, tak věřte mi, že ponocní to byli lidé, kteří dokázali vyprávět o čemkoliv, komukoliv a hlavně kdekoliv, protože na těch svých pochůzkách, jak jsem vám říkal prvé, tak oni chodili sice v noci a častokrát nikoho nepotkali. Jenomže o to nebezpečnější ta práce byla, protože ten ponocný musel být jednak bohabojný a nebojácný, protože nikdy nevěděl, jestli ho nikdo nepřepadne z té zálohy. Naopak pak se někdy stávalo, že ten ponocný se dostal do nějaké situace, ve které být třeba neměl a ocitl se tam zcela náhodou. Jenomže jednak to teda zocelovalo jeho charakter v té práci, ale hlavně ten ponocný skutečně zažil mnohé věci, které potom mohl svým přátelům, ať už u toho trůnku v hospodě, anebo kolem jdoucím vyprávět. No a mnozí, kteří byli schopni také psát, což bylo hlavně v tom 18. 19. století, tak začali některé své příběhy také sepisovat. A to byste se potom nestačili divit, co všechno ti ponocní byli schopni zaznamenat během, řekněme třeba nějaké té 8-hodinové, 10-hodinové noční služby. Tady třeba na tomhle obrázku, v této části, tak tady je takový spisek Františka Kotíka, který dělal ponocného v Hronově. A ten si začal zapisovat takové různé zápisky od roku 1871 a psal je až do skončení první světové války. No a zase říkám, nečekejte v tom žádné velké romány, ono ani ten pravopis, jo, není jako žádná výhra. Ale on zapisoval všechno podstatné, co po dobu svého ponocenského zaměstnání zažil. Takže tam najdete zápisky o tom, že se mu narodil syn, pak že se mu narodil druhý syn, pak se mu narodila dcera. Pak začal zapisovat, jak vypukla válka mezi Rakouskem a Srbskem, potom jak se ta válka rozšiřovala. Pro rok 1915 pak má napsáno, jak byla velká drahota, že si koupili domek číslo 141 za nějakých 900 zlatých v Hronově
A takhle on krásně pokračuje až fakticky do skončení první světové války. Pak zřejmě už Ponocného nedělal, anebo nějakým způsobem asi už nebyl mezi živými, takže ty zápisky dál nepokračují. Ale takovýchhle zápisků byste našli opravdu obrovské množství a bohužel právě ti Ponocní nikdy zaznamenávali i takovou tristní situaci v té obci, ve které tenkrát ty pochůzky dělali. A nebyli to jenom Ponocní, kteří si to zaznamenávali, takže já vám řeknu třeba příklad z Rtyně pod Krkonoší, kde byl zápis z roku 1871, kde pan farář z fary napsal, že obec terorizovala skupina nějakých delikventů, kteří vykrádali chalupy v Rtyni a v okolí. No, a pan farář si potom posteskl zápisem. Je jenom škoda, že zdejší obec nemá žádného strážníka, neb ani Ponocného. Hned zatím byla závorka. Naše obec sice jednoho Ponocného má, ale je starý, stále nemocný a obec ho vydržuje jenom z toho důvodu, aby ho nemusela platit zdarma. To znamená, že ten Ponocný tam chodil, nebo spíš nechodil a dostával zaplaceno od obce, aby ho tam mohli nějakým způsobem živit, ale bohužel ta jeho funkce tam byla naprosto zbytečná. Takže takovéhle situace tam taky byly. No a jak říkám, někteří Ponocní si pak zaznamenávali různé historky, co prožili během té noci a k tomu se za chvilinku hnedka dostanu. No a když už jsme začali hnedka na začátku si povídat o tom, že Ponocného jste možná nejlépe viděli na obrázcích od Josefa Lady, tak to není jeden zdroj, kde můžete o tom Ponocném číst. O Ponocných se zmiňují různé knihy klasické literatury. O Ponocných kolovalo mnoho pověstí. Kromě teda těch obrázků od Josefa Lady byste pak Ponocného našli i v jiných dílech. A já jsem vám tady třeba dal ještě ukázku například dramatických spisů Josefa Kajetána Tyla, například tady tuhletu hru Noc před novým rokem a ne Ponocný na redutě. Popřípadě dokonce se hrály i loutkové hry, tady například Ponocný a Kašpárek od Josefa Žemly, ale existovaly i další veselohry, dramata, ve kterých se ten Ponocný vyskytoval a vyskytuje dneška. A ještě jeden příklad za všechny. Nevím, jestli jste se byli někdy podívat, a předpokládám, že ano, na betlémy, buď které se vystavovaly tady u nás v Červeném kostelci nebo i jinde, a tam vždycky, až na výjimky, toho Ponocného na těch betlémech najdete taky. Takže já vám teďka budu ilustrovat jenom jedním obrázkem, ale myslím si, že nám to bude asi nejbližší. Tady byste možná mohli poznat jeden z betlémů od Josefa Vondry, zdejšího kadeřníka z Červeného kostelce. No a když se podíváte sem, takže se podíváte sice mezi palmami, mezi minarety, ale tam určitě poznáte Ponocného, který drží svůj roh a v ruce drží právě nějakou tu sukovici, nebo dá se říct si tak jako halpartnu a vytrubuje tam právě tu štědrovečerní půlnoc. Takže i tato postava toho Ponocného se objevuje právě v tom umění, v té literatuře, i v těch betlémech, v tom betlémářství. No, a protože jsem vám říkal, že Ponocný, to bylo vždycky osobnost, která uměla vypravovat různé příběhy, tak já jsem si pro vás některé ty příběhy připravil. Některé jsou regionální, takže vám můžu říct si odkud nebo kde se vzali, a některé jsou trošinku mimo nad region, ale nejsou zase tak úplně vzdálené. Takže já bych se teďka dovolil trošku se pustit do role Ponocného, abych vám některé ty příběhy právě těch Ponocných sdělil. Takže já bych začal jednu takovou hezkou příhodu o Ponocném, který se jmenoval Kuzmínek. Předpokládám, že víte, kde je Solnice a kde je Rychnov nad Kněžnou. Takže Kuzmínek, to byla osobnost ve Solnici sama o sobě. Není to tak dávno, tenhle příběh se udál v době první republiky. No a Kuzmínkovi, Ponocnému, tak tomu tenkrát bylo asi 70 let, respektive mu táhlo na 70. Byl to člověk starý, rudých tváří, stále ještě zdravých, kondici měl perfektní, no a Ponocného prý v Solnici dělal tak dlouho, že staří ani nevěděli, kdy do té funkce nastoupil, a mladí tvrdili, že toho Ponocného tam dělá od stvoření světa. No, každopádně Kuzmínek vykonával svoji funkci velice pečlivě, jenomže jednou se mu to bohužel trošinku vymstilo. Ještě to trošku jinak, takové pozadí. Kuzmínek dostával 6 krejcerů stříbra měsíčně za obchůzky, které vykonával pro Solnici, což bylo nesmírně málo. Za to si nemohl koupit takřka nic. Měl nárok taky na plášť z režného plátna, který dostával nový jednou za 2 roky, a jednou za 5 let měl nárok na 2 kvalitní kožené německé boty. No,
Nicméně, říkám, Kuzmínek vykonával svoji funkci počestně a všichni říkali, že by měla městská rada Kuzmínkovi přidávat více do peněz a nebo ho zaopatřit penzí, aby se měl v životě dobře. No, nestalo se nic a jednoho krásného štědrovečerního večera Kuzmínek šel jako obvykle po Solonickém náměstí a zastavil se v oblíbené hospůdce, které se na Solonickém náměstí říkalo Na Nové. Posadil se tam a viděl, že je tam poměrně veselá společnost. No, když tam přišel, byli tam i mladíci z Rychnova nad Kněžnou a ti Kuzmínkovi hnedka objednali ten oblíbený chmelový nápoj. No, Kuzmínek, který si odbil svůj 10. hodinu to troubení, se posadil k baru, pil, pil a pil. No, před 11. hodinou už měl pěknou špičku, leč se sebral, aby právě odtroubil tu 11. hodinu a vyšel z toho lokálu ven. Všichni čekali, že se po té 11. vrátí. Nevrátil. A tak ty mladí, kteří tam byli z Rychnova, si řekli, kde pak asi Kuzmínek může být. Vyšli ven a když prošli náměstí, viděli, že si pohodlně spí na lavičce v podloubí právě u pekařského stánku pana Karáska. Zašli zpátky do lokálu a řekli si, tohle musí dopadnout. A jak už měli taky trošku upito, tak je nenapadlo nic lepšího, než zmobilizovat všechny ty solničáky, kteří v tom lokále byli s nima, těsně před půlnocí. Přivezli saně s koněm, sundali mu ty rolničky, aby necinkali, Kuzmínka chudáka potichosti naložili do saní a odvezli ho do Rychnova nad Kněžnou. Tam ho opět na místním náměstí do podloubí vysadili, dali ho na lavičku a odešli domů spát. Jenomže Kuzmínek chudák, když se blížila skoro třetí hodina, tak se probral a když zjistil, že teda už by měl zatroubit právě třetí hodinu, tak skutečně vzal svoji starou, tomu se říkalo tomu lesní borohu, tak, zatroubil na ní jako tur, no, a myslel si, že může po funkci odejít zpátky domů, jenomže jak zatroubil, tak ten okamžik se seběhli tři ponocní rychnovští, kteří konali tu funkci rovněž, a začali se ho ptát, jak je možné, že si dovoluje vytrubovat někde jinde, že tam je v Rychnově a není v Solnici. Ale on se opravdu bránil a tvrdil, že ne, že on vykonává funkci dobře, že v Solnici je a že oni jsou špatně. No, nakonec se to seběhlo tak rychle, že přišel obecní strážník, Kuzmínka, jak tam stál v té peleríně s touhle jeho halapartnou, tak ho zavřel do šatlavy. Druhý den byl Kuzmínek předvedený právě před rychnovské pány, no a tam mu bylo oznámeno, že zklamal ve výkonu své funkce a musí se s hanbou vrátit do Solnice. No, do Solnice se skutečně vrátil, no a tam opravdu už teda obecní představitelé řekli, že je už opravdu velice star, nakonec ho poslali do důchodu, bohužel s minimální výsluhou, a na jeho místo v době první republiky už potom nenastoupil nějaký mladší ponocný, ale opravdu tam zvolili obecního strážníka, který už nevytruboval každou hodinu právě ten čas, ale měl pouze píšťalku a pískal na tu píšťalku vždycky tu čtvrt hodinku tak, aby lidé věděli, kolik je hodin. Takže tohle je příběh, který se odehrál kousíček od nás právě pod Orlickými horami. No, a tenhle ten příběh, ten druhý, jak se pomocník dostal do hrobu, tak ten je opravdu lokální, ten se udál v nedalekém Hronově. No, tam bohužel nastala jedna věc. Ponocník, který chodil po Hronově, tak zrovna tam konal službu v době, kdy chodili procesí, kteří procházeli, nebo která procházela přes Hronov a pokračovala do Vambeřic, kde bylo vyhlášené poutní místo. No a mnohokrát se stalo, že ti pocestní, kteří pokračovali přes Hronov, tak prostě v Hronově spávali a potom překročili státní hranici a pokračovali právě do těch Vambeřic, co znamená tenkrát do toho Prajska. No a právě jeden z těch ponocných, který tam konal tenkrát službu, tak měl za úkol také vyzvánět právě na místní zvonici. A jestli Hronov víte, tak Hronov má tu zvonici právě poblíž hřbitova s kostelem. No a stalo se to jednou v létě, že skutečně ten ponocný tam přišel a začal vyzvánět na ten kostelní zvon kolem 11. hodiny. Když odzvonil, tak najednou cítil, že za ten provaz, za který původně tahal, tak furt ještě někdo tahá. A bylo mu to zvláštní, bylo mu to divný. No a tak se otočil u té zvonice a tam zjistil, že tam je čerstvě vykopaný hrob a z něho kouká ruka, která tahá za ten provoz. On se strašně lek z té zvonice utek, zavolal si okamžitě pana faráře a pana richtáře, ty se tam šli podívat, no, ale neviděli tam nic zvláštního, ne, tam nic nebylo. No, nechali to bejt, druhý den hnedka za rozbřesku se šli na to místo podívat, a viděli, že ten hrob je prázdný, že normálně ta hlína je vysypaná ven a jako by z toho hrobu někdo vystoupil.
No, tak se šli podívat podél toho hřbitova, té hřbitovní zdi, co se tam mohlo stát, a oni zjistili, kdo to byl. Nebyl to neboštík. On to byl totiž nějaký právě ten pocestný, který šel na tu pouť do Vambeřic a byl pověstný tím, že protože neměl peníze, tak nespával nikde v žádných hotelích ani nějakých těch penzionech, ale vždycky si našel místo na hřbitově, protože tam byl klid. A zrovna když ten ponocný tam šel vyzvánět, tak ho ten probudil ten zvon tak, že skutečně chytil za to lano, aby ten zvon zastavil. A ten ponocný, jak tam v noci neviděl, tak si říkal, že to je určitě nějaká obživlá mrtvola, tak utekl, ale skutečně byl to jenom tenhle ten tulák, který pokračoval na své cestě do Vambeřic. Takže i takovéhle situace se v Hronově staly. No, pak ještě jedna zajímavá věc. Útok na faru. Ten se odehrál právě v Rtyni pod Krkonoší, bylo to někdy v roce 1932 v květnu, kdy skutečně dva muži kolem 11. hodiny večerní přišli na faru, silně teda podroušení alkoholem, a dobývali se na dveře volajíc, že chtějí mluvit s panem farářem, že si s ním potřebují něco osvětlit. Hospodyně, která byla nahoře v patře, jim řekla, že pan farář spí a že s nikým nehodlá mluviti až brzo nad ránem. Když se nenechali odbít, tak vzala studenou vodu do lavoru a vylila jim to na hlavy. To stačilo na to, aby se teda vzdálili od fary, jenomže ten hluk, který se u té fary odehrál, tak zbudil místního strážníka, který na tu faru došel, no a ptal se, co se tam dělo. A když jim řekli, že tam byli dva muži, kteří tam dělali virvál, tak strážník okamžitě šel po rtyni a brzy ty dva dotyčné našel. Jenomže byl tam jeden problém. On by jim nechal napařit několik dní v šatlavě, aby jim ta hlava vychladla, jenomže se ukázalo, že to jsou bývalí legionáři. No a protože legionáři byli trošinku chráněná kasta obyvatelstva, tak bohužel rušení nočního klidu se nakonec stal pouze jen takový malinký delikt, který se ututlal. A ještě tam je taková zajímavá doložka, tenhle ten příběh je zaznamenaný právě v kronice farní Hrtyně pod Krkonoší. No a pan farář, který teda si zapsal tenhle ten příběh, tak ještě si k tomu doplnil, nebo dovolil doplnit jednu věc. Napsal, že oba dva byli z Československé církve husitské a dopsal si tam, kdyby tak byli katolíci. No, nebyli. Tak, ještě jen taková zajímavost. Oni totiž ponocní, já jsem vám už to tady říkal, jo, a teďka bych nechtěl, aby to vyplynulo tak, že všichni ponocní byli alkoholici, jo, ale hold, prostě, když tam v noci jste sami, potřebujete se nějakým způsobem povzbudit, tak hold je dobrý nějaký ten nápoj si opatřit. No, ponocný, to měl celkem jednoduchý, protože chodil právě po té obci, pokud byla hospoda otevřená, tak si tam mohl zajít a něco si poručit. Jenže jak to udělá pověžní, který musí celou dobu být na cimbuří a nemůže se z té věže vzdálit? A tady máme právě příběh z Kutné hory, tam to bylo dotažené skoro k dokonalosti, ale bohužel jenom skoro, protože ten pověžní, který bydlel právě u té věže, tak věděl, že hnedka pod ním je šenk a on se znal s tou šenkýřkou. A měli domluveno, že když bude chtít dostat nějaký ten trůnik, tak má vzít kamínek a hodit ho na střechu toho šenku. Jenomže byla půlnoc, šenkýřka zřejmě už spala, no a ten pověžní vzal skutečně ten kamínek a hodil ho na střechu toho šenku. A nestalo se nic. Vzal teda druhý kamínek a hodil ho na střechu toho šenku. No a šenkýřka furt nic. Tak vzal třetí kamínek, hodil ho na střechu, bohužel tak blbě s prominutím, že uvolnil šindel, která sletěla z té střechy, a to zrovna v okamžiku, když pod tou střechou procházel místní hrobník, kterého ten šindel zasáhl do hlavy. Jo? Takže ten pověžní nejenže teda ještě musel píkat za to, že málem zabil hrobníka, ale hlavně proto, že se zjistilo, že chlastá ve své službě. Takže vidíte, že takováhle povalečská chasa vykonávala takhle důležitou funkci. No, tady ještě jeden případ, ponocný a kuchařka. Ten se odehrál v Jaroměři, taky pěkný příběh, to vám taky budu rád vyprávět. No, se nesmějte, ono to bude vtipnější až na konci. No, takhle, v Jaroměři se nacházely věžní hodiny. Jenomže protože byly součástí kostela, no tak bohužel se o ně měl postarat farnost. Jenomže jednoho dne ty věžní hodiny přestaly být. No, první, kdo se šel na ně podívat, pan farář, kutil, až ty hodiny úplně rozmrvil. Pak si teda pozvali mladíka, řemeslníka, který se prý vyučil ve Vídni. Kutil, až ty hodiny zabil taky úplně.
Pak se k tomu dílu vrátil pan farář, domnívající, že teď už to spraví. Nakonec ty hodiny přestaly jít úplně. No a místní právě obec řekla, že za tu celou skutečnost, že ty hodiny nefungují, může pan farář a požadovali po faře, aby ty hodiny nechala spravit na svoje vlastní náklady. Pan farář řekl, že hodiny jsou pro všechny, nikoliv pro farnost, a že to fara platit nebude. Najednou se vlastně celé to stádo, teď v dobrém slova smyslu, duchovní, rozdělilo na dva tábory. Část jaroměřských tvrdila, že to farář zaplatit musí, protože se v tom vrtal a neuměl to. Naopak druhý obhajovali faráře, že sice se snažil, ale není to jeho chyba, protože ty hodiny opravoval taky řemeslník a ten to taky zkazil. No, prostě docházelo k těmhle těm bojům, nakonec teda přišla myšlenka, že teda bude chodit ponocný, který bude vytrubovat, a to každou 12. hodinu před místní farou, aby faráři znepříjemnil to, že ty hodiny zničil. No, ponocný skutečně před tou farou po několik týdnů vytruboval tu 12. hodinu. Jenomže farář se pořád neměl k té opravě. Nakonec, teda když zasedl místní ponocný do hostince, tak se tam setkala s místním zvoníkem a prozradil mu, že má plán. Jakožto bývalý voják totiž pochopil, že fara je pevnost a pevnost se musí dobývat z té nejslabší stránky. A věřil, že nejslabší stránkou každé fary je kuchařka. To znamená, že se rozhodl, že bude vytrubovat tu 12. vždycky před pokojem kuchařky, aby jí znepříjemnil tu noc, tím pádem ona ráno bude nevyspalá, bude nevrdlá na faráře a farář nakonec tady nechá ty hodiny spravit. No, zvonník, protože byl vykutálený, tak mu prozradil, že kuchařka spí právě v jedné části té fary, jo, a přímo až má postel u okna. No, když mu to prozradil, tak ponocný byl nesmírně rád, že teď už má plán, jo, kde má vytrubovat. No jenomže zvoník se najednou sebral, dopil pivo a když odcházel, tak se ho ten ponocný ptá, kam tak rychle pospíchá. No a on mu šibalsky řekl, no moje kráva má tele, tak já se na ní jdu podívat, jestli je všechno v pořádku. Jenomže zatímco teda ponocný ještě dopíjel svoji kořálku, no tak zvoník už byl právě na faře, vyzradil panu faráři, o co právě ponocnému jde, a teď kvůli plán, jak mu to prostě tomu ponocnému znepříjemnit taky. No, nakonec někoho napadlo, že kuchařka se ze svého pokoje přestěhuje na druhou stranu fary a její místo u tohohle okna v tomhle rohu té fary zaujme farský Jan, nebo farský Honza, jak mu říkali, což byl teda nádejník, který byl hluchý jako poleno. Jo? Takže ponocný, když potom šel těsně na tu 12. tam vytrubovat, tak tam mohl vytrubovat denně, jak chtěl a jak si silněji chtěl, protože tomu Honzovi to bylo úplně jedno, protože nic neslyšel. Nakonec výsledek byl jednoduchý, obec nakonec za své náklady ty hodiny nechala spravit. Takže, to mám ponocný a kuchařku, a ještě když zůstaneme v té Jaroměři, tak ještě příběh jaroměřského pověžného a místní věže, bohužel to je příběh, který není příliš veselý, protože ještě když jsem vám říkal, že ty pověžní museli hlídat různé jevy na obloze, včetně teda případně rozhánění těch mraků, té bouřky, tak častokrát se stalo v případě těch pověžních, že když byli na té věži a vytrubovali právě proti té bouřce, že častokrát, protože ta věž byla nejvyšším bodem v celém městě, že do té věže prostě udeřil blesk a toho pověžného, teda když nezabil, tak ho aspoň teda hodně popálil. No a v případě právě té Jaroměře, o které vám teďka chci povídat, tak bylo to v 18. století, kdy pověžný tenkrát ten nebyl na věži, byl mimo věž, jenomže zrovna foukalo poměrně silně a ta věž, jak se bohužel nějakým způsobem nachylovala nebo vychylovala z té osy, tak se rozlomila a spadla na to staveníčko, kde ten pověžný pod tou věží bydlel. On teda sice vyvázl životem, že nebyl doma, ale jeho manželka a dcera ty tam ty trosky právě tehdy zasypaly. Takže i takováhle vhold neblahá situace se u tohoto řemesla profese stávala. Tak, co se jinak týká toho, že jsem vám říkal, že právě ponocní se stávali i bodem, řekněme, nějakého kriminálního činu, tak nebylo to náhodou, že se to stávalo vždycky v noci. Jo? Většinou toho ponocného nikdo neobral přes den, když spal, ale naopak ho obírali v noci, když spal, i když spát neměl. Jo? Takže je několik dokumentovaných případů, i tady z našeho okolí, kdy jeden se udál právě v zimě, někdy kolem roku 1888, policii Renmetují, kde skutečně místní ponocný konal službu a zase to bylo v době, kdy se vědělo, že kolem té police se vyskytují zloději, kteří tam vykrádají místní chalupy.
nebyli schopni ty místní je chytit, ale vědělo se, že každý ten lup si dopředu plánují, že si typují ty oblasti a právě do těch místních částí té police nadmetují, měl ten ponocný zajít. Jenomže zrovna se pohyboval, řekněme, na takovémto předměstí, no a hold nad ránem ho překvapilo taková ta únava, takže si šel lehnout do jednoho ze seníků. No a jestli si ukážete představit toho ponocného, jak ho vymaloval Lada, tak on neměl tu pelerínu, ale samozřejmě měl kožíšek, jo, který ho měl zahřát v těch mrazivých dnech. No a jak si zalez do toho seníku, tak prý spal. No a uplynula si hodinka a zbudila ho opravdu taková vlezavá zima. Tak se probral, no a zjistil, že žádný kožíšek nemá. A zjistilo se, že ta skupina, která tam vykrádala ty chalupy, tak viděla toho ponocného, jak se tam blíží, protože měl tu lucerničku, takže byl docela dobře rozpoznatelný. Koukali a sledovali ho, kam až půjde, a jak si zalezl právě do toho seníku a usnul, tak došli si až do toho seníku a jak pořádně spal, tak mu ten košíšek sebrali a tím chudáka okradli. Jo? Takže i bohužel ten ponocný, který měl dohlížet na to, aby nebyla žádná kriminalita v té obci, hold nezmohl takřka nikdy nic. No. A ještě jeden příběh bych tam měl, jmenuje se to předpůlnoční a popůlnoční ponocný. Já se vám to pokusím interpretovat tak, jak se to tady událo. Jo, když vám to bude připadat, že to je chaos, nebojte, není, ono na konci bude rozuzlení. Jo? Tak, tady na Trutnovsku byla jedna velká obec. Neřeknu vám, která, protože ten příběh není konkrétně zasazený. Ale protože ta velká obec potřebovala dva ponocné, tak tam měli ponocného předpůlnočního a popůlnočního. Předpůlnoční chodil do 12. hodiny půlnoční, zatímco popůlnoční konal svoji obchůzku po půlnoci vždycky do 4. hodiny ráno. Předpůlnoční, právě ponocný, měl svoji dobu jasně vymezenou a popůlnoční ponocný mu neměl do této předpůlnoční doby co zasahovat. Stejně tak předpůlnoční neměl zasahovat popůlnočnímu do jeho obchůzky. Doufám, že se tím chytáte. Leč jednou se stalo, že předpůlnoční vstal a šel konat svoji tu obchůzku před půlnocí. Zašel si také do místního hostince a před půlnocí odtroubil tu 10. a 11. hodinu. Protože ale bylo ještě před půlnocí a říkal si, že by si mohl dát ještě něco v hospodě, tak těsně před tou půlnocí si skutečně v hospodě dal několik kořalek. Padla ovšem půlnoc a tento předpůlnoční ponocný začal vytrubovat jako popůlnoční. Leč popůlnoční ponocný, který ovšem v té době už nespal, protože šel konati svoji službu a slyšel vytrubovat předpůlnočního, který vytrubuje to popůlnoční, tak si zašel za svým kamarádem, kterého dobře znal, a když ho našel vytrubovat právě ty popůlnoční písně, i když byl předpůlnočním ponocným, tak mu řekl na místě: ty Janku jeden bláznivej, co tady vytrubuješ popůlnoční, když jsi předpůlnoční ponocný? On se na něj podíval a řekl mu: prosím tě, já nejsem žádný Janek, co tady ty děláš, jsi přece popůlnoční a ještě je přece předpůlnocí a já jsem předpůlnoční ponocný, tak si počkej, až budeš chodit svoje popůlnoční, protože teď ještě popůlnoci není. A on se na něj tak hezky podíval a řekl mu: ale prosím tě, víc mi řece přátelé, víš, co uděláme to takhle. Ty už si svoji předpůlnoční obchůzku splnil, teď už je po půlnoci, nastupuje po půlnoční ponocný, ty už si běž lehnout a já už to do rána zvládnu za tebe. Takže vlastně ten předpůlnoční ponocný byl rád, že popůlnoční ponocný jeho kamarád mu pomohl právě s tou popůlnoční obchůzkou, kterou ovšem předpůlnoční ponocný neměl konat. Tak, já doufám, že to bylo jasný. Samozřejmě ono těch příběhů bylo víc. Ono, když jsem vám říkal, že opravdu existují příběhy, ve kterých ty ponocní třeba nefigurují, tak ono je to skutečně tak. Takže ještě abyste měli něco úplně místního, tak mezi ponocnými, třeba tady v Červeném kostelci, ještě kolovala taková hezká historka, protože nebudu si nic namlouvat, kdysi v kostelci hostinců bylo poměrně dost. A možná jeden z nejvyhlášenějších hostinců, kam chodívali všichni, a bylo to v zásadě už i na tom mezním rajonu, kam chodíval místní ponocný, tak to bylo nahoře u Térů, nebo také u Devíti křížů. No, a tam se k tomu stahuje taková hezká historka, která teda nebyla o ponocném, ale ponocní si ji tady vypravovali. A byla o tom, že jeden lhotecký občan častokrát chodil k panu Térovi na pivo. A prý se tvrdilo,
že Pantera měl kouzelný talisman, který prý vábil všechny ty hosty i motoristy, kteří jezdili kolem 9 křížů k tomu, aby se tam zastavili a ochutnali jeho dobré pivo. Samozřejmě, že nikdo tady nevěřil, že Pantera má skutečně nějaký kouzelný talisman, ale vědělo se, že Pantera je člověk dobrosrdečný, nikdy neskazí žádnou srandu a proto se vlastně v lokále u 9 křížů vždycky všichni dobře zasmáli, dobře popili a popovídali si. No a jednou jeden lhotecký občan prý přišel k panu Térovi právě do jeho hostince, pil a pil, strašně mu chutnalo, no ale protože to bylo jednoho letního teplého dne, tak už si říkal, že by možná mohl jít domů. Leč v tom daném okamžiku zastavil u pana Téry motocyklista, který zašel dovnitř. Nikoho tam neznal, byl to jenom nějaký návštěvník zdejšího města, jenomže jak tam přišel, tak okamžitě se mu tam zalíbilo, bylo tam družná společnost a tak u pana Téry náš lhotecký hrdina společně tady s tím motocyklistou pili a pili, až najednou jim bylo strašně teplo a tak si dali dobrý nápad, že pojedou na motocyklu a pojedou se někam projet. Jenomže zjistili, že ani jeden z nich nemá žádné peníze. A když už teda byli na té motorce před hostincem pana Téry, tak náš lhotecký občan poprosil pana Téru, jestli by ho nemohlo založit 20 korunou. Pan Téra samozřejmě řekl, že proč ne. Dobrodině vytáhl 20 korunovou bankovku a jak se oba dva drželi, jeden teda řidítek, druhý se držel právě tohoto řidiče, tak právě do kombinézy našeho řidiče zasunul tu 20 korunovou bankovku. Oba dva byli rádi, že pan Téra udělal dobrý skutek a rozjeli se nocí směrem na policii nad Metují. No, jenomže mělo to dohru a kdyby pan Téra věděl, co spíská, tak by možná se nikdy tohohle toho špatného forku nedopustil. Když se totiž vrátil do lokálu, zatímco oba dva naši dotyční hrdinové odjeli, tak šáhnul a vytáhl tu 20-korunovou bankovku, kterou předtím jakožto vložil do kombinézy tohoto motocyklisty. A strašně se smál na celý kolo, jak tyhle ty dva čtveráky pěkně vytrestal. Jenomže naši dva hrdinové na motocyklu už zamířili na tu policii, dojeli do police a jak jeli a jeli a vyčistila se jim trochu hlava, tak je nenapadlo nic jiného, než zalézt do hostince a poručit si tam dobré polické pivo. Pili, pili a pili, až nakonec zjistili, že by bylo dobré už asi zaplatit. V tuhletu chvíli řidič motocyklu sahá do své kombinézy a nemůže 20-korunovou bankovku najít. Osahává kompletně celé své tělo, pak osahává našeho lhoteckého občana, pak se osahávají navzájem, jenomže bankovka prostě nikde. No, v jednom daném okamžiku, když opravdu už jim je krušno, náš motocyklista se vykrade z hostince ven, nasedne na motocykl a ujede do letní tmy. No a náš lhotecký hrdina, tomu nakonec nezbylo nic jiného, než jít právě k šenkýři a říct mu, že nemá žádné peníze, ale ať vydrží, že druhý den mu ty peníze určitě donese. Samozřejmě, že šenkýř mu nevěřil, taky ho neznal. Nakonec se to ale usmlouvalo a teďka, co se teda dělo dál? Lhotecký hrdina se musel vydat na strasti plnou cestu domů do Lhoty. A to, že to máte s policem, nevětují poměrně daleko. Takže se vydal, byl to taky sokol, ještě jsem zapomněl zmínit, takže si dal ruce na prsa a rozběhl se od police směr Červený Kostelec. Leč běží, běží a žízeň ho přemáhá. No, kde se nejlépe napít? Vidí řeku Metuji, dojde ke břehu a lačně pije tu studenou chladnou vodu z Metuje. To, že mu začíná být pod břišku dělat divně, ho netrápí, protože ta voda je strašně dobrá. A tak zase, když se napije, zase dá ruce na prsa a běží. Běží, já to zkrátím, doběhne, v nějakém stavu doběhne, je to už brzo nad rozbřeskem, zapadne do postele a jeho známí nejsou štont z něj dostat, co se té noci předtím stalo. On, když se potom vzbudil, tak si dal jedno velké předsevzetí, že do hostince pana Téry po tomhle tom kousku, co provedl, už nikdy nepáchne. Za dva dny tam byl znova. To už se nic nedělo. Pan Téra samozřejmě se mu trošku omluvil. Náš lhotecký občan omluvu přijal, podali si ruce. No a od té doby prý tam tento lhotecký občan chodil celkem pravidelně a nebyl s tím vůbec žádný problém. Takže to máte ještě tento příběh a ještě jeden vánoční, ten se vám bude taky líbit, ještě taky místní. On je takový, takhle, teďka nemířím jako na nikoho špatně, teďka to je mířený trošku na pány, jo, aby zase dámy měli z toho radost. Ale byl štědrý večer, nebo ten štědrý den, když je štědrovečerní večer, jo, byl tady místní obchodník, perfektní šachista, člověk, který chodíval na špinku plavat, když byla zamrzlá, prostě otužilec, a nesmírně skvělý člověk.
Měl doma manželku a dvě děti. No, manželka hnedka ráno, co vstala na ten Štědrý den, tak si připravila kapra, kterého den předtím koupila, měl 4 kila, to se ví, dala ho do lavoru se sněhem a postavila ho pěkně ve světnici, aby se jí ten kapr hezky už připravil k té přípravě. Náš hrdina, o kterém jsem vám povídal, samozřejmě chtěl své ženušce pomoci, přece jenom ten Štědrý den, to je samá práce, aby všechno bylo připravený. No, a když prostě chtěl pomoct, tak najednou si všiml lavoru s vodou, která už teda nebo tam, kde byl sníh, už byla pouze špinavá voda, a tak neváhal, aby své ženušce pomohl, že ten lavor vzal a šel k župě, kam obsah lavoru vylil. Zanedlouho se však ženuška skáněla po tom, kde je lavor s kaprem. V tomto okamžiku náš hrdina však zjistil, čeho se dopustil, no ale bohužel už bylo po kaprovi, nikde ho nebylo možné sehnat, a tak Štědrý večer u toho našeho červenokostoleckého hrdiny byl smutný, ač předtím ještě panovala dobrá nálada, tak na Štědrý večer bohužel skončil ve své pochoutky, kterou takhle agilně vlastně pomohl své ženě vyhodit. Takže tohle se také stalo jako jeden ze štědrovečerních příběhů. No, tak a protože se nám blíží ty Vánoce, tak já jsem to chtěl dneska tohleto povídání opravdu trošinku odlehčit. Takže tady jsem se snažil několika příběhy, ono by jich bylo samozřejmě víc, jo, vám trošinku navodit tu vánoční náladu. Jinak u těch ponocných, samozřejmě pokud byste se chtěli dozvědět ještě něco víc, tak ponocný tady ještě chodí, dámy a pánové, chodí, jsem to já, nechodím tady po Kostelci, ale po Týni pod Krkonoší. Pokud byste se chtěli ještě s ponocným projít v tomto roce, ještě jedna možnost bude, a tuto neděli v 19 hodin od Městského muzea v Týni pod Krkonoší vyrazí ponocný na poslední letošní obchůzku. Takže pokud byste mi tam chtěli vidět, jak vám zatroubím na roh a posvětím vám na cestu, ta možnost tady bude. Pokud byste chtěli někam zavítat ještě jinam, tak ponocný jako atrakce ještě chodí například v Domažlicích v Praze, po případě ve Znojmě, ale tam spíš jenom v sezóně. A pokud byste chtěli vidět ponocného profesionála, tak pozor, ještě jsem vám neřekl důležitou věc, oni ponocní skutečně ještě chodí jako profesionálové. Našli byste je ještě v 6 městech v Evropě, takže ponocného se vydržuje ještě švýcarské Lausanne, kde skutečně po 6 staletí ten ponocný chodí a skutečně má vytrubovat každou tu hodinu, takže skutečně tam ten člověk je placený městskou radou, aby to vykonával. Stejně tak profesionálního ještě ponocného byste našli v Krakově a popřípadě byste ho našli ještě ve Stockholmu ve Švédsku. Takže i tam ti ponocní ještě fungují, ale zatímco kdysi ve středověku jich byla 100 000, kteří chodili po těch různých vsích a obcích, tak dneska už bohužel jich skutečně funguje profesionálně jenom 6. Takže tím bych trošinku dneska zakončil povídání o ponocných a pověžních. No a jakožto ponocný, tak vám vinčuju. Krásné a příjemné vánoční svátky, úspěšné vykročení do nového roku 2023 a aby jsme se viděli tady příště, tak v lednu, 19. myslím, 19. tady bude mít povídání pan Nermuť na téma, jaké byly zimy tady v Červeném Kostelci, takže za pomoci fotografií a povídání vám o tom bude tady povídat. Leč počítá se s tím, že budete povídat i vy, protože jako zase kolik mladých jako zažilo pravou ledovskou zimu. No a já se s vámi tady rád uvidím zase v únoru, abych vám připravil nějaké další pásmo toho povídání těch vlastivědných besed. Zatím vám nejsem schopen říct, jaké další povídání to bude, ale zjistili jsme jednu věc, je to smutný, bohužel je to smutný, ale čím morbidní téma to je, tím víc lidí chodí. Takže zatím nebudu sdělovat téma příští té únorové přednášky, ale dozvíte se to potom v Černokostaleckém zpravodaji, protože Roman Kejzlaru vám tam tuto informaci potom rád dá. A já se s vámi tímto loučím, takže moc krát vám děkuji za vaši pozornost, doufám, že se vám dnešní pásmo líbilo a pokud budete teda chtít, tak v neděli mě ještě v tom ponocenském hávu v Vertyni uvidíte. Děkuji moc krát, pěkný večer, mějte se pěkně a na shledanou.